Tak jenom na dvě. Dobře, jak to zadumělo úplně? To je obrovské ideální. Ty vole, ho to trefil. Konec no, ty vole. Dáme si 1 na 1. Dáme si proti. Jdeš tam nebo tam? Musíme dál. Jo, dobře, tak já jdu tam. Já mám asi 6 kuliček. Já mám... Vidím 3, no, tak taky nějak tam. Já mám papír, vypnu. A to běžím proti Martině. OK, my si dáváme tak s kolegou. Já jsem špatnej. Ty krávo. Dobře. Ty vole. Na metr, aby se jo, to je tripě jednou. Poslední. Nestřílej tak vysoko. Si to tak nemám. Já mám poslední. Na fotografa. Jdi do prdele. Co dělat ještě? Musím mířit dozad. Ještě? Tady jak kilovej. Vyhrň triko. Vyhrň triko. Sorry, brácha. Tome.